Nerukne, necukat rukama, hop. Tak, výborně, super. A mlaskni si, mlaskni, tak. No, to je ono. Výborně, jo. A do klusu, a hned vysedat, jako, víš co, on nesmí na tobě nic jakoby znát, že to někam s tebou škube houpe, ne. Ty musíš být prostě furt rovně, nenaklánět se, furt být ten člověk, který ho udržuje v tom rovném směru, protože jak se nakloníš, on hned začne padat, stěžuješ mu to tím prostě. Jo, když mu budeš zadkem plácat do sedla, začnou to dělat zvuky, za prvý ho vyruší ten zvuk, za druhý ho vyruší ty rány. Moc dobrý, pochvál ho. Jo, a s tím do klusu vždycky se snaž, aby cválal a ty se snaž přejít do klusu dřív, než to napadne jeho. Takže když ty nacváláš, udělá tři cvalový a bude chtít přejít do klusu, tak ho nenech. Aspoň ještě dva, tři, čtyři cvalový a pak ty ho převeď do klusu. Tak pojď, naklusej. A zase si to někde zkus. A teď si přesedni. Jo. A hop, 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 hop. Ne tělem, Naďo, ne tělem. Výborně, tak. A jenom přitláčej. Dobrý, pochval ho. A ne, Naďo, nesnaž se ho rozpohybovat tělem. Jenom ty pomůcky, ne tělo. Jo, nepumpuj tam. Říkám, buď si sedni, nebo si stoupni. Podle mě je lepší si sednout. Ale nedělat takhle, jo, nemyslí na to, že musí být narovnaná, furt prostě to tělo tam musí fungovat. Tak, pochval ho, dej mu chvilku volno a změň si směr a ještě na tu horší. Jo, to jo. Víš co, ona je hrozná výhoda.